Čau, já jsem Marek, dneska jsem nás točí druhý díl pro Třena, teďka jdeme na to. Ne, to je Aidam. Ono, kdyby to bylo mexický, tak bych tam dal cheddar, ale to český, já jsem dal Aidam. Aidam, jo. Já teda tady tu muziku moc neposlouchám, ale slyšel jsem, že zrovna tady Eminem patří mezi ty kvalitnější umělce, takže... Mně se líbí ta místa, to vypadá jako Hans Grohe. Můžete začít to víc? No mé rukou, to je vychlazený, no. Já tady jsem připraven, no. Myslím si, že jsem úspěšný typ člověka a rozhodně si dopřávám luxus, užívám si život. Dost na sobě držu, myslím si, že je to na mě vidět. Dneska budeme vařit luxusní italský menu, je to zdravý, lehký, jako předkrm budeme mít rajčatou polévku s bazalkou. Jako hlavní jídlo uděláme Caesar salát a dezert uděláme domácí tiramisu. Vůbec nestíhám, potřebuji si tady podepsat ještě nějaký biznis a musím to mít dneska hotový. Tak, teďka se mrkneme, kam pojedeme na nákup, protože to chci udělat co nejhlavnější, abych na nich ušetřil. Kromě toho, že si docela dobře žiju, mám rád ty dobrý auta, vlastně auto peču. To je limitovaná edice Silver Line. Takže jdeme do Kauflandu nakoupit nějaký dobroty. Za chvilku jsme tam, protože to auto sviští docela rychle. Můžete zahřát. Jdeme nakupovat. Italský chleba. Dobrý den, já bych poprosil ten Aidam 20, ten protřený kousek. Takže jak jsem říkal, v úvodu bude to lehký a zdravý. Tady pocházíme kolem alkoholu. I tady někde to máš? Mrkám tady, ne? Dobře, takže začneme dezertem, protože ten si bude chodit nejdýl. Mám tady zbytek svýho super proteiňáku u oběda, takže začneme s tím, že ho do toho přimícháme. Domácí tiramisu se dělá tak. Vezmete puding, vanilkový nejlíp. Jsme to ke šlehání, protože to budeme šlehat. Tak se na to podíváme. Dnešní menu. Vypadá to zajímavě. Můžete si s tím pohrát, to srdíčko a pohoda. Vezmete si ten kávový rum. Otevřete. Vyskládáme si formičky. Ty vole. Dezert, masa carpone cheesecake, lahodné domácí tiramisu. No jako minule jsem snad dal dobře najevo, že se snažím udržet v kondici a sladký moc nemusím. Zalejete trošku ty piškoty, aby do sebe nacucali ten rum. A já dám tu skleničku pro Tomáše. Vypadalo to minule, že mu chutnal alkohol, takže ho nebudu šetřit. Ho mi pak dá víc bodu. Vezmeme si na to lžíci, vyplníme skleničku
nasypeme na to kakao holandský pravý, protože já jiný nemám. A je to hotový. Mascarpone cheese chachy. Jemně to tím popráším. Teda slyším poprvé, to teda vůbec nevím, co by mohlo být. Jako vypadá, že furt jí sladký, takže se mi to určitě bude líbit. Takže v domácím tiramisu jsem slyšel, že se do něj přidává rum, takže si myslím, že dnešní večer by se mohl povíct, takže si ho docela i užiju. Takže teďka udělám tu pravou rajčatovou polívku. Potřebuji k tomu rajčatový pyré. Potnu, tuhle ne? Polévka. Papa al pomodoro con pesto di basilico. To bude jednoduchý, prostě to nechám ohřát. Hodím tam česnek, sůl. Ohřeju tam nic nepoznají. Takže pravá rajčatová polívka má být s pravou bazalkou, já pravou bazalku nemám, takže tam dám sušenou. Rajčata mám rád. Na bazalku jsem alergický, ale snad jí tam bude jenom trochu, abych se neosypal. OK, takže polívku máme hotovou, tiramisu taky, teďka uděláme Caesar salát. Doufám, že ten Caesar salát bude přímo z Říma od Caesara. Postup je následující, je to naprosto v pohodě, zvládne to každý. Uděláme si nejdřív dressing, potom si uděláme slaninu. Ten dressing jsem se naučil, když jsem trávil prázdniny v jedné italské restauraci. Je to výborný. Olej bych možná rostlinný, ale já používám ty nejlepší suroviny, to znamená, že tam dám France Josefa. Pěkně olejovej. Takže Caesar salát con pancetta je cagliere di parmigiano, tak to mi přijde, že je složitější na vyslovení než na přípravu, tak uvidíme, co to bude. Smícháme slaninu s vajíčkem na tvrdo, nebo na polotvrdo, spíš na poloměkko, ale je to na vás, jo, já to dělám podle sebe. Tak jo, pecka, myslím, že se mi to povedlo. Teďka na to dám sýr, promíchám to, opepřím to a je to hotový. Caesar salát se slaninovými chipsy a hoblinky parmazánu. Snad jenom ty hoblinky parmazánu nebudou velký jako na pile, když se seká dřevo. Takže hlavní chut je hotový, to už tu udělám těsně třetinu, budu podávat a teďka to strčím do lednice. Máme prvního hosta, tak budeme otevřít. Prosím. Co to je, ty vole? Čau Tome, pojď dál. Ahoj Marku, Čau Jakube, tak se zase vidíme. Myslím si teda, že Marek moc vařit neumí, ale tak třeba mě překvapí. Ahoj Marku. Čau Rive, čau. Přijde mi, že má spoustu tajemství, které dneska asi vyjdou najevo, čehož se celkem asi dost obává. Tak jo, překryjeme na stole, tak dobrou chuť, se vám bude chutnat. Díky, dobrou chuť. Dobrou chuť už. Listí v tom tohle. Ta polívka, ačkoliv chutnala velmi dobře, tak mi prostě si nemůžu pomoct, ale přišlo mi to jako ketchup od Hamé, do kterého napadalo zelený listí. Chutnalo mi to, ale prostě prezentace tragická. Ale je to trochu hustší, jo. To tak má být? Jo, má být, no. Polívka mi chutnala, akorát, že Marek tam dal čerstvou bazalku, která vypadala, že byla čerstvá asi před týdnem. Tak jo, pokud to dovedete, já to sklidím a vy můžete jít šmejdit. Tak jo. Tak jsme na chodbě.
Teda 3 krouky víno tady nemají teda. Bydlení se mi moc nelíbilo, nechtěl bych takhle bydlet. Vypadá to jako kdyby se Marek třeba stěhoval nebo něco takového. Nemá tam moc věcí, má to asi jenom jako, že přijde z práce, má vyšlapanou cestičku do postele a tam si lehne. No, pěkný. Moc nevybavený, což není jako nutně špatná věc, ale myslím si, že zatím něco bude. Já jsem na záchody celkem expert a celkem se mi to líbí. Jo, ty tomu rozumíš, no. Tady si najde každý svoje, prostě. Tady je vyštajovaný krásně, že jo, dřevo tady má. Markovo bydlení mi přišlo trošku nezařízené, bylo tam hodně prázdných míst, ale jinak to byl byt pěkný, mezonetový a to se mi líbí. Se podíváme ještě do lednice, ale... Pěkná lednice, americká. Ještě by se tady hodila LCD obrazovka. Pěkný, docela plná. Tak já už mám docela hlad, tak půjdem ke stolu, ne? Tak jo, tak jdeme. Čekejte na mě, kluci! Tak jo, máme tady hlavní chod, nechte si chutnat. Díky. Můžu si to zamíchat dohromady, já mám rád, když je to celý jakoby to, promíchat dohromady. Můžeš. Markus, jaký je ten chutná pekárny? Až domácí jsem pekl. Musím říct, že teda salát se ti fakt povedl. Dík. Hlavní chod mi hodně chutnal, ten Caesar salát, co jsem si myslel, že je, tak se čte Caesar salát, tak to jsem zjistil. Co se týče hlavního chodu, název už si nepamatuju, ale co se k tomu dá říct, že jenom z toho názvu jsem se naučil mluvit italsky. A znělo to trošku snobsky, nafoukaně, takže asi si tím chtěl dokázat, jakoby, že dokáže vařit opravdu chutný a kvalitní cizí jídla. Jo, Marku, bylo to dobrý, ale jsem tě mohl bys nám přijít něco k pití jenom. Jo, přinesu. Jo, ty hodně. Děkuju. Je voda z kohoutku? Ne, je filtrovaná. Jo. To jsem rád. Ale prosím tě, neděl bys spíš něco ostřejšího. No, to šťávu. No, tady, no. Já mám něco svýho, jsem se přihazil. Tam myslíš vážně. To máš jako, myslíš to vážně? Jsem se No, naučil. jako nezlob se, ale já teď to beru fakt hodně seriózně, takže mi tu pasatku dej, prosím tě, a já ti ji potom vrátím. Taková na konci večera. Tomáš, no, s Tomášem to je těžký. Ten je jako kniha. Když ji otevřete, je tam krásná čistá bílá stránka, když ji dočtete, je stará, zašedlá. No jenom, že ty knížce je třeba 50 let a Tomášově je 20. Což mě trošku mrzí, no, ale doufám, že se dá do pořádku. Tak jo, jestli jste teda dojedli, tak já to se spěním ze stolu, půjdeme na zábavu a připravíme vám dezert. Tak jo? Tak jo, jako dnešní zábavu jsem si pořád připravil hula-hop a tady Kuba vám to bude třeba stopovat, já mám tady stopky. Jo. A ukážeš nám to, protože já třeba tady to vidím úplně poprvé, tak... To vidíš poprvé? No, ale já si to neznám vůbec. Já to taky neznám, já hlavně nevím, jak se to dělá. No. Jo, co mi teda přišlo absolutně tragický, tak byla ta zábava. Já si myslím, že tady Marek našel někde na hřišti tu obruč, který tady nějaké děcko nechalo a vzal to jako zábavu. 3, 2, 1, Tak zábava se mi nelíbila vůbec, tomu přišel úplně výsměch. To bylo fakt tragický, to podle mě Marek jenom tak našel nějakou obruč, vůbec si s tím nedal žádnou práci. David ten byl minule celkem v pohodě, dneska se celkem rozjel, myslím si, že se z něho opravdu vykube něco, co asi nechceme nikdo zažít. 3, 2, 1, teď. Jak asi David vyhrál, jo? Je vidět, že to máš nacvičený. A ještě David teda vyhrál stolní hry, což mě teda naštvalo, protože já vyhrávám rád. Co mě z té zábavy mrzí nejvíc je, že jsem nevyhrál já, protože já se doma docela nudím a nějaký ty hry by si myslím, že by dost pomohly a i abych se odreagoval od všech těch věcí. Finální dezert je na stole, dobrou chuť. Díky. Dezert byl dobrý, chutnal mi, akorát na můj vkus tam možná bylo moc rumu a chtěl jsem hlavně řídit domů, takže teďka musím zavolat kamarádovi, aby pro mě přijel, takže pošlu Markovi fakturu na benzín. Co se dezertu týče, jednalo se o nějakou variaci na tiramisu a do tiramisu jednoznačně patří rum. Já si nemůžu pomoct, ale já jsem tam rum ani za boha necítil, ani kapku. Ty, Marko, mně přijde, že do tiramisu patří rum a já tam dost necítím.
Ale Tomáši, tobě speciálně jsem o tom dal dvakrát tolik. A jako, proč mi potom bereš placatku a potom mi tam dáš dvojnásobek rumu? Ale Tomáši, nemůžeš srovnávat dezert s alkoholismem. Máš problémy s pitím. Tomáš, no, co k tomu říct, no, je to smůla, že takhle mladý kluk prostě má problémy s alkoholem. Přál bych mu, aby vyhrál, protože to z nás asi potřebuje nejvíc. Pokaždý s tebou mluvím, tak ti táhne zuby chlas, Tomáši. Jako nezlob se na mě, ale já si občas svatečně dopřeju jednu skleničku. Na to si myslím, že není špatnýho. Ale já mám prostě doma taky nějaký problémy, chápeš? Mně padá střecha na hlavu. Myslíš si, že to je lehký? Myslíš si, že to mám lehký? Co mám asi jinýho dělat, než si občas napít, prosím tě? Že pokud jste už dojedli, tak bych dnešní večer ukončil. Aby se vám dneska mě líbilo, užili jsme si to až na ten závěr. A chtěl bych se zeptat, ke komu půjdeme teda příště. No hele, já vím, že jsme si tady teďka moc nepohodli, ale i přesto bych vás rád pozval k sobě příště. Marek na mě působil hodně vynervovaně, bylo vidět, že mu záleží na tom večeru. Myslím si, že to je proto, že chce vyhrát, je takový soutěživý, to na něm je dost vidět. Dnešní večer bych hodnotil kladně, myslím si, že se mi to hodně povedlo. Jídlo bylo, si myslím, hodně dobrý. Za dnešní jídlo bych si dal takových 29 bodů. Večer se mi líbil, až na pár výjimek, takže bych ho ohodnotil 7 body. Dnešní večer se mi moc líbil, ale je to hra, takže mu dám 6 bodů. Obzvlášť kvůli tomu, co se odehrálo na konci. Tam jsem se neskutečně rozčílil, vytočil absolutně na doraz. Musím bohužel dnešní večer hodnotit pouze 2 body.